Namaste, milí přátelé. Vítám vás u další lekce terapeutické jogy. Namaste. V našem snažení pokračujeme dále a dnes si uděláme jinou rozcvičku. Ta bude vycházet právě takto ze sedu na patách a opět se nejprve rozcvičíme v tom předzadním pohybu, v tom předzadním směru, pak přidáme další pohyby, no a přejdeme k tomu, co nás nyní zajímá, a to je vlastně praxe ásan a vyrovnávání disbalancí. To znamená, pokud nám nějaká ásana na jednu stranu, na jednu půlku těla nebo na jednu nohu jde hůře, tak tu opakujeme dvakrát, anebo prostě prodloužíme její praktikování, pokud to lze. Takže v jednu chvíli místo krátkého provádění provedeme delší, pokud je to možné. Pokud to není možné, je to příliš vysilující, tak ásanu samozřejmě ukončujeme a vracíme se k ní posléze znovu, abychom ji trénovali prostě dvakrát častěji a dvakrát déle a tím odstraňovali disbalance. Samozřejmě v praxi také zase postoupíme něco maličko v oblasti pranajámy a přidáme relaxaci, která bude důkladně uvolňovat pánev, břicho a hrudník, v podstatě vnitřní prostor trupu. Tím bychom završili důkladné, takové detailní uvolňování jednotlivých částí těla do hloubky. Tím máme jakoby své tělo prozkoumáno a příště již nás budou čekat relaxace zase další a jiné. Takže nyní se usaďme do jakéhokoliv sedu, který je pohodlný. Může to být takto na patách, či jakýkoliv jiný, může to být také na židli. Zaujmeme žňána udru. Vyrovnejme záda, pošleme kostrž dolů, vyzvedněme srdce, bradu dejme o něco níž a zasuňme jakoby do obličeje. Rozhodně nemějme prohnutá bedra. Zavřeme oči a s výdechem uvolněme své tělo. Povolme kyčle, kolena, kotníky. Kyčle, kolena, kotníky, tedy celé dolní končetiny. Uvolníme ramena, lokty, zápěstí. Ramena, lokty, zápěstí, tedy celé horní končetiny. Uvolníme pánev, tu oblast, na které sedíme, povolme. Uvolníme celá záda, aniž se pozice jakkoliv pokroutí. Uvolníme zbytečná napětí v břiše, v hrudníku, v krku. Uvolníme šíji a pod ní týl, zadní stranu hlavy, boky hlavy, ternem. Povolme hlavu. Uvolníme čelo, zejména místo mezi obočím. Povolme spánky, celé tváře. Oddáme od sebe zuby, aby se uvolnily čelistní klouby, to je velmi důležité, tím se uvolní také šíje a krční páteř. Povolme celý obličej. Uvolněme tedy celé své tělo, tak, že ta pozice je stále vyrovnaná, pevná, stabilní, přesto uvolněná. Jako bychom se do té pozice prostě vyvěsili a tou pozici se stávali. Jakmile se stane, že v nějaké pozici jsme pevní, usazení, vyrovnaní a zároveň uvolnění, cítíme se v ní v podstatě jako doma, blaženě. A tou pozici se stáváme, přestane tady být já a něco provádí, nějakou ásanu, ale jedno jsme. Pak tato obyčejná pozice nebo obyčejný cvičení prvek se stává ásanou, tak, jak má yoga na mysli. Zkusme se nyní vnímat jako jeden celek, pevný, usazený, uvolněný. Staňme se ásanou.
S výdechem se skoncentrujeme do kostrče. Nádech vidme páteří. Až do krční páteře, až do hlavy a nad hlavu, nad vrcholek temene. A s výdechem stejnou cestou se vracíme zpět. Přidejme představu OM, které se nese naší páteří, respektive sušumnou, tedy velkým energetickým kanálem, který se vyne páteří. A to OM zní nepřetržitě i v hlavě, i nad hlavou. Jak v nádechu, tak ve výdechu, tak v třeba krátkých pauzách mezi deší. Když se nyní nadechneme, začneme nahlas zpívat OM. Zaspíváme třikrát za sebou, potom se trváme buď v šántý mudře, nebo tak, jak jsme s čňána mudrou, anebo dáme třeba namaskára mudra. Budeme praktikovat rozcvičku ze sedu na patách, takže pokud je to příjemné, můžeme nechat oči zavřené. Kdo by však oči chtěl otevřít, kromě té dlaně, ostatně to můžeme samozřejmě všichni, přiložme přes oči, nechejme oči prohřát.
A někdo ty oči nechá zavřené a někdo si je otevře. Chvíli se dívá do tmy a pak stáhne ruce dolů. Všichni stáhneme ruce dolů s tím, že někdo má oči zavřené, někdo otevřené. Vytáhneme si nohy a protáhneme si nohy. Jakýmkoliv způsobem. Můžeme si je i vytřepat, pokud už bolelo na nich sedět. Záleží samozřejmě, jak kdo seděl, někdo byl naživý, takže ho nohy třeba nebolí. A pak se posaďme do Vajrasany, tedy do sedmé paty, na konec podložky, ať máme podložku před sebou, na kterou si budeme lehat. Pošleme kostrž dolů, vyzvedněme srdce bradavíc a dozadu, ruce podél těla. Výdech, dýcháme pouze nosem. Nádech, otevřeme své srdce v slunci, vyzvedneme srdce nahoru a pohled nahoru na slunce, nevytahujeme bradu. S výdechem namaskárujeme bradu. Nádech, zvedejme ruce do Anjali Mudry a pokud vám to nevadí s krční páteří, přizvedněte i obličej směrem k prstům rukou. S výdechem přes velké vytahování dráky klesáme dolů, ale stále sedíme na patách. Položíme dlaně na zem, položíme čelo na zem. Setrvejme v této pozici Šašankrásany a veďme nádech dozad. A výdech. S nádechem se zvedneme do kočky, dejme nohy trošku od sebe. Dejme ruce trošku vpřed, vystrčme zadek a výdech. Položme prsa mezi ruce, bradu na zem, takže pozice Ashtangana Namaskáry. Jsme opřeni o dlaně, o bradu a zadek nám čouhá ke stropu, vzadu ohněme prsty, takové zarážky s nohou. Nádech pozici. Výdech v pozici, položme pánek na zem, zapřeme se do rukou, nezvedejme ramena, stáhneme ramena do duší a nádech zvedejme se do Bhujangasany. Ramena do lokty, u těla zatáhnout bradu, pohled ke stropu, ale spona zpětká na zemi. Výdech, pokládejme břicho a pořád otočím obličej vzhůru, prsa si lehnou a nakonec čelo. Položme předloktí na zem, lokty u těla dlaně k zemi. Zapřeme se do předloktí, nádech, zvedneme se do kočky na předloktí, položme nárty a výdech zlomená květinka. Takže položíme čelo na zem a necháme jakoby prsta propadat k zemi. Když se na mě podíváte, důležité je, že kyčel a koleno jsou v jedné lince. Vidíte, že pánek nejde už někde, že by byl za kolenem. Takže opravdu linka mezi kyčlí a kolenem. A pokud vás bolí ramena, je ta pozice horních končetin nepohodlná, tak vždy platí, že v této pozici, když v ní se trváváme, pokrčte lokty do stran, opřete čelo o hřbety rukou, ruce jsem položila přes sebe a v této pozici na chvíli odpočíňte. A bude změna, s nádechem propneme lokty, nadzvedneme čelo, nadzvedneme hlavu, skulatíme trošku záda a výdech, vytáhneme se pání do dálky, pomalu jedeme roztažené dlaně, roztažené prsty, pomalu jedeme dlaněmi po zemi a dosedáme pomalu na paty přes takové protažení celého trupu. Položme čelo, chvíli odpočíme, vyjme nádech dozad. A výdech. Na konci výdechu propneme lokty, dáme dlaně na sebe a netáhneme ruce po zemi. I hned odlepíme ruce a nádech zvedáme se do sedm na patách s tím, že paty hýždy jsou na sobě. Výdech, ruce spouštíme do namaskáry, modry spouští se tady i hlava. Nádech, otevřeme se slunci a výdech, základní set ve Vajrasaně. Nezůstaneme prohnutí v bedrech a kolena, nohy, stehna nejsou úplně u sebe. Provedme teď výdech.
Nádech opět vyzvedneme srdce i obličej ke slunci, s výdechem namaskára mudra. Nádech anjali mudra, do muže přizvedá hlavu. A výdech přes velké vytahování trupu klesáme pomalu dolů, tak když děna sobě ruce se rozpojí, dlaně se položí na zem, celé přelovití na zem, čelo na zem. Opět nádech doza a výdech. S nádechem zvedíme se do kočky, trošku posuneme ruce vpřed a výdech přes rovná záda klesneme na zem. Klesněme celou pánví na zem, to je lehčí varianta. Odtáhneme ramena od uší, dlaně stojí vedle prsou, zatlačme s výdechem sklonu stykou do podložky. Nádech, zvedáme do bhujangasany svou hlavu a svůj trup. Takže víme, že nejprve hlava, pak pokračuje hrudní záklon, nakonec bedení. Je důležité, aby spona stytka, podbřišek zůstaly na zemi. Abyste nepropínali lokty a měli ramena stažená od uší. A když je hlava vykloněná vzhůru, tak aby tam nebyla vystrčená brada, aby byla zatažená v obličeji. Výdech klesáme, stále obličej otočený vzhůru, kdy nejprve klesne břicho, prsa a nakonec čelo. To byla bhujangasana s dlaní a ty dlaně jsou vedle prsou. Vyzkoušejme si jinou variantu. Když položíme předloktí na zem, lokty u těla dlaní k zemi, roztažené prsty na rukou, vždy platí, když je dlaně na zemi, že rovně dopředu směřuje prostředníček. S výdechem opět zatlačme spolu stytkou do podložky. Je to ochrana kříží a beder. Jinak bychom nechali zcela uvolněné hýždě, ale to je jenom ten, kdo není hypermobilní v bedrech a je tam zcela zdrav. Výdech a nádech. Nejprve zvedíme hlavu, pak zakláníme hruď a pak bedra, zapřeme si do dlaní. A tady, protože ty dlaně jsou více před tělem, tak tady už třeba dojde k tomu, že někdo ty lokty úplně propne. Ale důležité je, aby spona stytka a podbřišek byly na zemi a abychom nezvedali takto ramena k uší, to by byla chyba. Pohled zase. Já mám oči stále zavřené, ale prostě obličej směřuje ke stropu. Výdech, pomalu se vracíme a pořád ten obličej vyklenut nahoru, ale nevysouvání brady. S výdechem se lehneme zpět. A teď už jsme na předloktí, tak zapřeme se do ní a zvedneme nejprve pány, břicho, nakonec hrudník a čelo, do kočky na předloktí, nádech. A výdech opět zlomená květinka. Čelo na zem a pokud možno uvolňovat se v lopatkách a mezi lopatkami. Pořád platí, že kyčel a kolno jsou v jedné lince. Kdo potřebuje dál lokty ze široka do stran. Vnímejme sami sebe, tělo, dech v této pozici. Uvolníme se. Na konci výdechu nadzvedněme lokty, propněme lokty, skloníme bedra, nadzvedněme hlavu, nádech. A výdech jenom dlaně pomaličku po podložce a pomalu dosedáme, hýžděme na paty. Když dosedneme, položíme čelo na zem, položíme předloktí a vedeme nádech dozad. S výdechem propneme lokty, dlaně přiložíme na sebe, ale neproplétáme prsty. Nádech zvedejme se do středu a i hned odlepíme ruce od země, netáhneme po zemi. Pak vyjíždě na sobě.
A výdech klesají ruce i hlava do namaskára mudry. Nádech, otevřeme se slunci, pohled na slunce a výdech, základní set. Výdech, opět nádech, pohled na slunce, srdce ke slunci a výdech, namaskára mudra. Točíme hlavu k pravému rameni, nádech. Mírný záklon hlavy. Výdech přes levé rameno a předklon hlavy. To samé na druhou stranu. Nádech přes levé rameno. Mírný záklon hlavy. Výdech přes pravé rameno do předklonu hlavy. Nádech opět zvedáme ruce do Anjali Mudry. A komu to nevadí s krční páteří nebo se stuhlou šíjí, přizvedá hlavu. Výdech, paty jíždě stále na sobě, my jsme vytaženi do dálky a klesáme k zemi. Rozpojíme ruce, položíme dlaně, položíme čelo. Nádech a výdech v pozici. S nádechem zvedneme se do počky na dlaně a zase trošku se posuneme rukama dopředu a výdech, pozor, vystrčme zadek a položme prsa mezi ruce. Bradu na zem, pohneme vzadu špičky. Komu ta pozice nesvědčí, běžte úplně doleva na břiše. Nádech a výdech v pozici. S nádechem přiložme spolu s pětkou, vyslíme se s výdechem trošku jakoby vpřed. A kdo potřebuje, položí ta předloktí, někdo zůstává na hlaní. Nádech, bhujangasana, ramena dolů, pohled ke stropu, lokty u těla, spona stýká na zemi a výdech zpátky. Položme, kdo nemá celé předloktí na zem, dlaně k zemi, položme nárty, nádech, rovná závěr kočky. A výdech znamená květinka. Setrvejme. Zkontrolujme si, že máme kyčel, koleno v jedné lince. Skladíme záda s nádechem, nadzvedneme čelo, nadzvedneme lokty a výdech, dojíždíme zase dlaněma po zemi, dojíždíme na paty, položíme předloktí, nádech a s výdechem přes rozpažení stáhneme ruce podél nohou. Nádech a výdech do zad. Chvíli se trvejme v pozici, dýchejme si do zad, do beder zejména a připravme se na to, že půjdeme do obrácené pozice. To znamená, když se na mě podíváte, kdo by nevěděl, tak úplně nejlépe půjdeme s výdechem do této pozice. A s nádechem se budeme vracet. Ovšem ne každý si může dovolit jít takto hlavou dolů. Takže pokud máte jakýkoliv zánět v oblasti hlavy, oko, ucho, rýma, bolí v krku, tak nemůžete pozici dočasně provádět. Bolest zubu, to samé. Kdo má vysoký nitrooční tlak, neprovádí vůbec. Kdo má potíže s krční páteří a zvýšenou funkci štítné žlázy, taktéž neprovádí. Kdo měl mrtvici se zakrvácením do hlavy anebo zrovna migrén, tak též neprovádí. Koho pobolívá hlava, také neprovádí. Takže pokud můžete, dejte ruce za záda a propleťte prsty. Pro koho by toto bylo náročné, nechá ruce.
zpátky, ale prsty neproplétá, tak jak teď ukazují. Udělejme výdech. Udělejme nádech. A s výdechem se zvedáme až na temeno. A kdo může jít trošku za temeno, výdech, ruce přepadají přes hlavu, buď jsou propletené nebo nejsou. Nádech, pomalu se vracíme zpět, masírujeme temeno, masírujeme rozhraní temene a čela a nakonec dojdeme na čelo, položíme hýždě na topy a položíme ruce pod nohou. Uvolníme, naprosto uvolníme horní končetiny k zemi. Setrvejme rozhodně, nádech a s výdechem ruce dejme zase přes rozpažení, do vzpažení nad hlavou, tam dejme dlaně na sebe, ale nepropadujeme prsty a natáhněme lokty. Nádech posazujeme se, netáhneme ruce po zemi, paty hýždě na sobě, nádech a výdech ruce klesají, do namaskára, mudry klesá i hlava. Nádech, točíme hlavu k levému rameni, do jiného záklonu hlavy, výdech přes pravé rameno, do předklonu hlavy, to samé na druhou stranu nádech, pravé rameno, mírný záklon hlavy, výdech přes levé rameno, do předklonu hlavy. Nádech, otevřeme se slunci a výdech, základní set. Provedeme výdech a nádech, opět se otevřeme slunci. A s výdechem namaskára mudra. Nádech anjali. Vytáčíme obličej nahoru, pokud můžeme. A s výdechem propletem prsty vytlačíme dlaně ke strupu, srovnáme hlavu. Nevíme prohnutí v bedrech. S nádechem mírný úklon vlevo, protažení pravé strany krku. A výdech zpět. Nádech mírný úklon vpravo. To je tak mírné, že i ten, kdo má blíže sploupenky, by to neměl cítit. A výdech zpět. Dlaně na sebe, nádech. Vytáhneme se ze srdcích kostí a výdech opět klesejme dolů. Paty hýždě na sobě. Rozpojíme dva ruce, dlaně na zemi. Nádech a výdech dozad. Nádech dozad, výdech ze zad. S nádechem se zvedáme do kočky, vystrčíme zadek a výdech položíme prsa mezi dlaně, bradu na zem, ohneme špičky. Stáhneme ramena od uší, jsme v pozici Ashtanga Maskara, nádech. A rovnou s výdechem zapřeme se do dlaní, položíme sklonu stytkou a vrcholek temena zvede nahoru. Nádech, Ujjayi, rukavice moc, běžte s předloktí. A výdech zpět. Pozor, bude změna. Položme nádechy na zem, teď byly ohnuté špičky. A kdo by mohl provádět Sarvasana, což je pozice hada, tak provede. Provádět tuto pozici, protože v této pozici, kdy si nepomáháte rukou, rukama, je to, jak dýcháte, ten tlak z oblasti bránice přenášen do hrudníku. Takže je nutné, aby bylo úplně zdravé srdce a aby bylo zdravé břicho. Aby tam třeba nebyla kýla, nebo zrovna nějaký průjem, bolesti břicha. Takže kdo by měl takovéto potíže, tak určitě zůstává na předloktí či na dlaních a znovu jde do Bhujangasana. Kdo může hada, Sarvasana, tak s výdechem ruce za záda. Propadne prsty. Stáhne lopatky k sobě. Dlaně na sebe. Nelechejme ruce položené na hýždí, nadzvedněme. Výdech přilepme sponu s tytkou do země. Nádech zvedejme hlavu. Zvedejme trup. A zkusme chvíli setrvat. Takže někdo setrvá v pozici hada, někdo v kobře.
s výdechem vracíme. Položíme ruce na předloktí, lokty u těla plán k zemi. Zvedáme se do rovných zad, do kočky na předloktí. Nádech. A výdech, zlomená květinka. Kyčel, koleno v jedné linii, čelo na zemi, nikoliv brada, odpočívejme. S výdechem zkulatíme bedra, nadzvedneme čelo i předloktí, pouze dlaně na zemi. Nádech, protáhneme se pánu do dálky a výdech pomaličku jeden. Položme předloktí i čelo, nádech. A s výdechem ze široka táhneme ruce po zemi, směrem k nohám, podél těla a tam je uvolněme. Nádech a výdech, se trvejme v pozici šašankásany. S dalším nádechem dejme ruce za záda, kdo se bude zvedat do obrácené pozice. Někdo proplete prsty, někdo pouze přitáhne lopatky. A s výdechem se zvedáme, paty zvedáme, tedy pardon, hýšky odpad. Zvedáme se na temeno a s výdechem ruce přepadnou přes hlavu. Dostaňme se až na ten vrcholek temene, jak je to možné. Provedme zde nádech. A výdech se vracíme zpět a vnímejme, jak masírujeme temeno. A pak rozhraní temeno a čelo a nakonec dojdeme úplně čelem na podložku a položíme paty jíždě na sebe a ruce podél těla. Nádech a výdech v pozici. A s nádechem táhneme ruce ze široka nad hlavu. S výdechem tam ještě setrvejme, přiložíme dlaně, protáhneme lokty. Paty jíždě na sebe, odlepíme ruce a nádech, posazujeme se. A s výdechem propojíme prsty, vytlačíme dlaně, snížíme ramena, neprohýbat se v bedrech. Nádech, náznak, úklon vlevo. Hodně protáhneme pravou dlaň ke stropu a výdech vracíme. Nádech, úklon vpravo, protáhneme jakoby pravé zápěstí, tedy pardon, levé zápěstí ke stropu. A výdech vracíme. Dlaně na sebe, nádech, pohlédneme na palce rukou a výdech, spouštíme do namaskára mudry, jak ruce, tak hlavu. Nádech, otevřeme se slunci a výdech, zahájíme se, vajrasana. Dejme ruce do šántí mudry, nádech, zvedneme se vysoko na kolena, vytáhneme pravou nohu vpřed. A výdech, povolme se v kyčli níž vzadu, ohneme špičku, otevřít oči, kdo nemá. Nádech, zkusme vzadu koleno propnout a zvednout ruce nad hlavu. Velké protažení trupu. A výdech, klesneme zpátky na koleno, klesnou i ruce před hrudník. Nádech, zpátky, dáme pravou nohu vedle levé. Výdech, se trvejme. To stejné levá. Nádech, vytáhneme levou, výdech, klesneme a odhneme za špičku. Tato pozice Ashva Sanchal Asana. Nádech, protáhneme ruce do Anjali Mudry a zkusíme vzadu propnout kolena. A výdech zpět, i ruce jdou zpět. Nádech, zasuneme levou nohu a položíme nárky. Výdech, se trvejme. Opět vytáhneme pravou, nádech klesne, ohneme chodidlo a výdech, ruce do rozpažení dlaněma ke stropu. Točíme trup vlevo, nádech, takže na tu lehčí stranu a výdech se vracíme. Nádech pravo a výdech vracíme. S nádechem přizvedneme vzadu pánek.
a pojďme do dřepu na špičky. Výdech. Vysuneme pravou nohu zad. Nádech. Položíme koleno s výdechem a dáme ruce do rozpažení dlaněma nahoru. Opět točíme trup vpravo. Nádech. Výdech vracíme. Nádech vlevo. Výdech vracíme. S nádechem do dřepu na špičky. A s výdechem zvedeme své ruce nad hlavu. A džavindra. Na špičkách se budeme stavit do stoje, jako bychom táhli záda pozdě. Nádech. Až na špičky. A s výdechem došlápneme. Spouštíme ruce. Spouštíme hlavu. Dejme nohy na šířku kyčlí. Ještě jednou točíme hlavu. Nádech pravém ramenu. Míjeme záklon hlavu. Výdech k levému rameni. Do předklonu hlavy. To samé na druhou stranu. Nádech. A výdech přes pravé rameno. Předklon hlavy. Nádech otevřeme se slunci. A výdech základní postoje. Stojíme a odpočíváme. Snažíme se procítit si novou pozici. A to je pozice hory. Tadásana. Kostr míří dolů, srdce vzhůru, brada trošku níž a dozadu do obličeje. Uvolněme se, pozorujeme se. Tak nyní, když se naše tělo a náš dech uklidnil, když jsme mohli uzřít, jaká emoce se v nás rozkládá, třeba pocit pohody, uvolněnosti, radosti, někdo cítí třeba nepohodlí a tak dále, je to možné. Když jsme vlastně vnímali, měli jsme to vědomí těla, vědomí emocí, tak jsme nejspíš, protože jsme byli koncentrovaní, měli i vědomí mysli. Nyní pokračujeme v praxi Asana, máme rozcvičku za sebou a my poslední dobou praktikujeme Utthita Trikonasana, tedy jednoduchou pozici tří trojúhelníků. Postavme nohy ze široka, nedávejme špičky do stran, ale naopak na pomyslných linkách, když by tam byly namalovány, stojí druhé prsty a střed pat. V této pozici nevystrkujeme zadek, je tendence u někoho vystrčit zadek, takže kostr dolů. Když jsme to provedli, vyzvedneme srdce, bradu trošku do obličeje, výdech, kdo pozici bezpečně zná, oči zavřené. Nádech, ruce do rozpažení. Výdech přetáčíme dlaně ke stropu, vnímejme své lopatky, hrudník. Nechme je tak, nevystrkujme zadek. Nádech točme hlavu, obličej k levé ruce. A výdech na patě, vytočme levé chodidlo. Tedy prsty levé nohy směřují ve směru levé ruky a obličeje. Nádech, někdo pokrčí koleno. S výdechem úklon, někdo se opře levým předloktím o koleno a pravou ruku dá úplně nad ucho. Vytočí na obličej směrem k horní dlaní. Někdo má spodní nohu protaženou, opírá se dlaní o holen, anebo jde až k nártu, anebo již nově
dlaň na prsty nebo na dlaň na zem. A když se podíváte, uvidíte trojúhelníky. Dýchejme do toho pravého boku. Pokud máte nohy málo od sebe, pozice se vám provádí špatně. Nezapomeňme, jak pozici správně ukončujeme. Otáčíme nejprve pohled dolů na své končetiny. Pak určitě pokrčíme hodně levé koleno. Zapřeme se do levého chodidla a nádech zvedáme do výchozí pozice. A výdech stáčíme na patě chodidlo, stáčíme dlaně i obličej, hlavu a uvolníme ruce na chvíli. Setrvejme v této pozici, odpočívejme, vnímejme své tělo, klidně zavřeme oči. Jakmile se tělo i dech, srdce dostane do normálu, jako bychom nic neprováděli, tak doběhl účinek, dozněl účinek Utthita Trikonásany. Teprve poté můžeme provádět další ásany. V našem případě opět Utthita Trikonásana, akorát s tím, že se budeme sklánit k pravé noze a tedy nahoru, k vesmíru vystrčíme levou stranu trupu. Připomeňme, že aby se jednalo o ásanu, skutečně o ásanu, nikoli nějaký cvičební prvek, nějakého zdravého cvičení. Ale pokud z toho chceme dostat více, to, co yoga nabízí, a to jsem zdaleka neudělala jakoby přednášku o tom, co yoga nabízí. Takže pokud z toho chceme dostat více, je nutné k tomu přistoupit opravdu s plnou soustředěností, s plnou koncentrací. Naprosto se vlastně tím, co provádím, stát. Nejprve tedy, když provádíme ásany, bychom měli mít představu sebe sama v ásaně, bez omezení. A to proto, abychom již v mysli si nekladli nějaké překážky k provedení ásany. Pak se teprve do ásany, na vlně nějakého dechu, vědomě dostaneme, pak se tam upravíme a pak tam se trváme tak dlouho, dokud je to tělo příjemné. Jakmile se ohlásí nepohodlí v těle, vědomými kroky ásanu ukončujeme. Z ásany se nevracíme proto, že už se naše mysl nudí. Pokud jsme tam pohodlně, tak jsme tam tak dlouho, dokud se neohlásí tělo, nikoliv mysl. Představa sebe sama v ásaně. Jakmile jsme připraveni, proveďme výdech a s nádechem veďme ruce do rozpažení. Já vás tam stále ještě do té ásany navádím, ale pak už by to člověk měl znát a já bych byla ticho a nerušila vás. S výdechem přetáčejme dlaně, vnímejme hrudní klopatky. Nádech vytáčejme obličej k pravé dlaně. A výdech vytáčejme na patě pravé chodidlo. Ono je jedno, jestli se první vytočí chodidlo nebo hlava. Někdo s nádechem krčí koleno, pravé koleno, výdech,
opíráme se před loktím o to koleno nebo stehno a levá ruka jde úplně nad hlavu. Děláme tuto variantu. Někdo nekrčí koleno a opírá se buď o holen nebo až o náhrad. A nebo dá prsty na zem nebo až dlaň. Obličej vytáčíme k horní knázu. Tak, ale že hlava je uvolněná, krk je uvolněn. Kdo je již pokročilý, stále má oči zavřené. A když se ohlásí tělo, tak dejme tomu, že se ohlásilo, tak s výdechem stočíme nejprve pohled dolů a levou ruku namíříme ke stropu. Ohneme pořádně pravé koleno, zapřeme se do pravého chodidla a s nádechem se zvedáme do stoje. Propneme koleno a s výdechem přetáčíme na patě chodidlo, přetáčíme dlaně a stáčíme hlavu vpřed. Ruce klesají k tělu. A my se můžeme postavit do základní pozice tadásany. Odpočívejme. Tadásana kyčle, kolena, kotníky pod sebou. Vědomí chodidlo v zemi. Vědomí beder, lopatek, šíje. Vnímejme ten proces, který v nás probíhá, dochází k uklidňování po vykonání ásany. Jakmile ten účinek asany už doběhl, tak víme, že se do tyto trikonásany vracíme ještě jednou. A to na tu stranu, která byla méně pohodlná. Ať už se tam více protahoval ten horní bok, nebo se hůře držela rovnováha, nebo více táhly nohy, a nebo prostě a jednoduše je ta pozice jen na jednu stranu méně pohodlná. Na tu stranu se vydáme, na tu stranu, která je méně pohodlná. A nebo pokud jsme prodělali zápal plic nebo úraz operaci na jedné straně trupu, vydáme se na tu stranu, abychom tu, která prožila takovéto trauma, vystavili nahoru, aby se prodýchala více, aby se protáhla. Opět dejme nohy nejméně na metr. Ten, kdo je vysoký, má dlouhé nohy, to bude ještě víc. Druhé prsty střed pát, kostrž do srdce nahoru, teda na níž a dozadu. Kdo dobře drží rovnováhu a má pozici takzvaně ošahanou, zavře oči. Představa sebe sama v ásaně. Jakmile vykonána ta představa, provedme výdech a nádech do rozpažení horní končetiny.
Výdech přetáčení dlaní. Nádech přetáčení nebo vytáčení hlavy. Výdech na patě chodidlo. Nádech někdo krčí koleno, někdo ne. A výdech u kolenu. Ten, kdo má protažené koleno, nezapomeňte, že koleno není propadlé do zákolení jamky. To je velmi důležité. Pohled na dlaně horní ruky. Snažme se tou ásanou stát. To znamená, vykonávíme ji. I když tam nějaké svaly pracují s co největší lehkostí. Ukončit je na vás, nezapomeňte, otočit hlavu k zemi, horní ruku poslat ke stropu a hrozně pokrčit to přední koleno a zapřít se do chodidla. Nakonec odpočíme v tadásaně. Nyní, když již doběhl účinek upita trikonásany, nás čeká další pozice ve stoje. A to je natarajasana. My už víme, pozice tanečníka svým účinkem velmi silná. Abychom nejprve účinkovali na pravé straně, tak je třeba stát na levém chodidle. Budeme tak ovlivňovat pravou mozkovou hemisféru. Je to ten emoční mozek, takže pokud se ta rovnováha špatně drží, může to být i na základě našich bouřlivě prožívaných emocí, určité emocionální nestability, anebo momentálního nějakého emocionálního výkyvu, ať už smutek, neštěstí, strach, nebo naopak větší radost. No a taková zamilovanost, horucná velká vás v klidu na jedné noze stát nenechá rozhodně. Vykročme si přes levou patu a položíme celé chodidlo na zem. Celé chodidlo tam jakoby rozprostřeno. A dejme váhu těla do té přední nohy. Vidíte, že to levé koleno je pokrčené. Vzadu se ještě opírám prstem o zem, ale zvykám si, že již zatěžuji jednu nohu. Pak pokrčíme a chytneme nárad. Už to známe. Kdo drží rovnováhu, zvedá nezáčelnou dost čňá na budrou, otočím odlání nahoru, zvedá levou hodní končetinu výš. Kdo může pohýbat bedra, přizvedá zadní nohu. A kdo drží rovnováhu, klesáme v levé kyčli níž. Zkuste třeba jen mírně. Nikdo neprohýbá bedra. Pokud nevíte, jak se pozice provádí, najděte si samostatné krátké video o této pozici. Tutoriál Natarajasana. Tutoriál tanečník.
pozici ukončujeme, jakmile cítíme, že tělo je v nepohodlí a odpočíváme. Jakmile dojde k uklidnění, otevřeme rozhodně oči a vykonejme pozici na druhou stranu. Našlapujeme přes pravé chodidlo. Nezapomeňme stojící koleno nechat přikrčené. Návrat z pozice by neměl být pád, ale zase vědomý pohyb, který máte pod kontrolou. Stará se ani odpočíme. Na té noze, kde se nám rovnováha hůře držela, na tu nohu se znovu vydáme. Vytvořme však nejprve představu sebe sama, dokonalé provedení ásany. S lehkostí, jako když se tančí. Otevřeme oči, najdeme si nějaký bod, na který se díváme, a zatěžme stojící nohu. Pak pokračujeme. Jakmile dozněl účinek na Parajasana, kdy jsme vlastně svou nohou zašlapovali zdroj našeho utrpení, a to je naše vlastní nevědomost. Přecházíme do další ásany. Postavme se klidně na střed své podložky, kyčle, kolena, kotníky v jedné linii, kostrž do srdce na hrudi, níž dozadu.
Uvolňujeme se výdech. Nádech přes rozpažení, ruce do vzpažení. Dlaně na sebe. Vyzvedneme se na špičky. A výdech na těch špičkách klesejme do břepu, jako bychom táhli záda po zdi. Pak položme, nebo natáhneme ruce před sebe a zkusme položit chodidla na zem, zbalit hlavu ke kolenu. Jsme v břepu, na celých chodidlech. Někdo není, nikomu to nepůjde. Udělíme nádech do zad. A s výdechem se posaďme, kdo je kousíček zadkem nad zem, jako já, nemusí tam dát ruce a prostě si sedne. Někdo za sebe bude muset dát ruce. Dostali jsme se do sedu. Dandasana. S nataženýma nohama. Vytáhneme hýždě spod sebe. Narovnejme záda. Pokud se v pozici hůře sedí, tak pomůcka vložme dlaně pod svá stehna a tím si zafixujeme pozici. Nyní, milí přátelé, budeme provádět Merva Krásanu a možná někdo i trošku její těžší formu. Takže nyní budeme krčit levé koleno, kdy kotník dáme vedle kolena a budeme točit trup vpravo. To znamená, že vlastně budeme točit do toho prázdného prostoru. Ten, kdo však nemá problém se zády, nemá výhřez poltenky a nemá žádný problém s břichem, naopak povrkrčí pravé koleno, zase přehodí přes koleno a bude se taktéž točit doprava, ale bude tam mít stehno, které mu bude tlačit do břicha. Připravte si příslušnou nohu, levou ruku, paží, takto zafixujte oproti kolení. Pravou dlaň dejte i hned za záda, celou pravou horní končetinu. A s nádechem točíme, někdo jenom v náznaku, když má výřez, a někdo točí bedra, ramena, hlavu. A v pozici se trvejme. Můžeme zavřít oči. Uvolníme se. Pozice se ukončuje tak, že s nádechem vytočíme nejprve hlavu vpřed a pak s výdechem uvolňujeme ramena a nakonec dotáčíme celý trup, vytáhneme nohu a setrváme na chvíli dandásaně. Můžeme zavřít oči a vnímat ještě dobíhající účinek Merva Krásany. Samozřejmě to samé provedeme na druhou stranu, takže někdo krčí pravé koleno a přehodí pravé chodidlo za levé koleno a točí se vlevo přes prázdný prostor. A ten, kdo může, pokrčí levou, kotník vedle kolene, ale přehodí chodidlo. Všichni zachystáme pravou paži, levá dlaň jde i hned za pánem. Nesmí ta ruka být daleko od zad. Takže těsně za pánek a nádech točíme. Loket je třeba přikrčený, můžete mít tu dlaň takto, nemusíte mít jenom tak. Loket přikrčený, aby se vám nezvedalo rameno. Takže nádech točíme bedra, ramena, hlavu. Stále plný jogový dech. Pozice se navracíme, nádech, otočíme hlavu vpřed a povolíme výdech ramena, záda, vytáhneme nohy a odpočíváme v dandásaně.
Ještě jednou se vydáme na tu stranu, která se nám prováděla méně komfortně. Takže nejprve představa sebe sama v ásaně. Potom krčení příslušné nohy. Příprava horních končetin a s nádechem točení. Se prodejme. Uvolňujeme se. A než se pozice pokroutí, dýchejme až do podkličků. Pozici ukončujeme, až když cítíme nepohodlí, opět se nejprve vytáčí hlava. Dandasana necháváme dojít účinek, nerva krásané. A když ten už dozněl, přikrčme kolena, opřeme se patama o zem a zkusme přiblížit břicho na stehna. A v této pozici vtáhneme spodní břicho k páteři dozadu. A nechejme už. Dýchejme horním břichem a dýchejme do hrudníku, do podklíčku, ale držme to spodní břicho, udhyána mudra silně. Nemusíme mít hlavu v záporu, mějme ji v prodloužení celých zad a snažme se teď trošku více kolena narovnat, ale pořád budou přikrčená a pořád bude břicho, hrudník přilepený na stehna. Ten malý hřez ploutenky rozhodně nepokračuje níže, pokud ho to někde už v bedrech vtáhne a má výhřez v bedrech, tak nepokračuje, tomu stačí. Kdo nemá výhřez, je v pořádku. Tak udržuje herní chodidel na sobě a zkusí trpnout jenom jedno koleno. Pořád je břicho hrudník přilepený na to pokrčené. Zůstaňme a uvolníme se. Jedmile poleví veškeré nepohodlí, pokrčte jej zpátky to koleno a napněte druhé. A zase uvolňujte všechno, co táhne a počkejte, až to nepohodlí zmizí. A zase pokrčme. A zkusme udržovat to břicho na těch stehnech a zkusme teď trošku ještě více, kdo může, kdo nemá ten výřez, propnout. Můžete klidně se položit na nohy. Ale důležité, to nevadí, že záda jsou kulatá, ale důležité je, že břicho bude na stehnech. Vtažené spodní břicho k páteři.
Zkuste nyní třeba ještě více propnout. Třeba ještě nejsou kolena úplně propnutá, ještě jsou mírně přikrčená. Ale pořád tam musí být to vtahování spodního břicha, to je velmi důležité. A nyní zkuste střídavě jemně propínat kolena. Nejlépe držte prsty nohou nebo chodidla tak, abyste vytáčeli ty malý kolehrany k sobě. Nechte nyní kolena napnutá a jemně kmitejte. A nemusíte ležet na těch nohách. Je to jenom zase nácvik paštinu Panasany. A to nám stačí. Přes kulatá záda se narovníme. A pokračujeme přes kulatá záda dole. Můžete položit předloktí od sebe. Trošku jakoby se opřít o něj a posunout celé tělo za hlavu. Kostrč leží na zemi, začátek kříže leží na zemi, až se potáhnete, někomu to vychřupe kříže. A pak přes kulatá záda dolehněte. Ještě není odpočinek. Nyní si uděláme jako na závěr závěrečnou pozici Matsyasana, tedy pozici ryby. Pokrčíme nohy na chodidla, nedávejme nohy úplně k sobě. Položme na chvíli bedra do země, schovejme jednu druhou lopatku, přitáhneme dopravo do krční jamky. Povol, všechno. To byla jenom korekce. Ruce podél těla dlaněma k zemi. Víme, že když chceme ulevit krční páteři, tak je dobré jednu i druhou ruku, aspoň z části, stačí ta palcová strana předloktí a palec mít pod sebou. Musí tam být ale i loketní jamky. Nemusí tam být celé lokty, ale aspoň loketní jamky. Nyní nechejme na zemi plánek, vůbec nezvedáme zadek, ale zvedáme prsa. S nádechem zapřeme se do loktů, hlava se vyvěsí a je klidně ve vzduchu. Natáhneme nohy a s výdechem položíme na zem vrcholek kamene, nikoliv až čelo, to by byla chyba. Když jsme vykonali, tak stále tam nechejme ty lokty, abyste se o ně opírali. Jenom ten, kdo má páteř a zejména krční vám v pořádku a všechno svalstvo, ty ruce vytáhne dá do stran volně. Pozice vypadá tak, že se opírá vrcholkem tamene, nikoli až čelem, a potom pánví a dolními končetinami. Někdy máme zbytečné přepětí v bedrech, tak ho povolte. Důležité je vyklenutí v hrudníku, to nás zajímá. Dýchejme jemný, plný jogový dech. A opět pozici ukončujeme, když cítíme v těle nepohodlí, to je u každého jinak. Já tady budu pozici ukončovat, položím nohy zpátky na chodidla, vrátím si zpátky ruce pod sebe, abych se zapřela do těch loktů. A klesají bedra, poletím bedra, zvedám hlavu s nádechem a s výdechem. To položím. Šavásana. Odpočívejme 3 minuty. Můžeme si je počítat, nebo máme už zvolené
nějakou představu, kterou si ty 3 minuty odměříme. Může to být, jako bychom pozorovali ciferníko hodin, který oběhne 3 kola. Naším úkolem je být si vědom toho času a zároveň své tělo maximálně uvolňovat. Stále nám to cvičí naše mysl, která se netoulá potom někde jinde. Někdo počítá 3x60. Až takto odpočíneme 3 minuty, rozhýbáme nejprve prsty nohou, pak prsty rukou, nakonec svaly obličej, tedy ne hlavu, krk, ale obličej, a pak se pomaličku přes pravý bok posadíme v pranajámě. Ať už si sedneme do jakéhokoliv sedu, nechtě toho se to zrovna vyzádě. Jsme připraveni k pranajámě.